Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Iluminací. Neberte tohleto jako další klasický díl, je to jenom takový eh, rychle zpracovaný díl, jelikož jsem narazil eh, na videoklip Justina Bíbra. Je to tedy eh, tento videoklip eh, Where are you now, který je se Skrillexem. No a jsou tady, eh, je to prostě písnička, Princip je to, že vlastně e, naběhnou tam lidi a začnou malovat e, na býbra. Jo, je to prostě nějaká velká hromadná akce a vlastně potom jsou nám ukázány obrázky, které ty lidi e, namalovali. No. Takže my máme věřit tomu, že toto všechno malovali, li malovali lidé. Tady, jak vidíte, se prostě projíždí neskutečně, neskutečně obrázků. E, já jsem teda udělal sestřih z toho, z který trvá 20 minut, 19 minut. A dal jsem ho na svůj kanál. Nakonec jsem teda se rozhodl, že bych mohl to celé projet a vybrat z toho určité obrázky. Takže viděl jsem... Všech 19 minut viděl jsem desítky, stovky, možná tisíce obrázků, takže viděl jsem to tolik, že jsem ztratil i vůli žít, ale nakonec jsem z toho teda vybral obrázky, které stojí za trošku uh, prohlédnutí. Takže malujou to lidé, kteří byli pozváni na nějakou akci, kde prostě jim byly dány uh, obrázky z toho videoklipu a oni okolo toho začali kreslit. No a z toho se pak udělal sestřih takže, jak to tak vypadá, tak naprosto každý člověk, nebo většina těch lidí ráda kreslí pentagramy a různé uh, satanistické symboly. Uh, vynecháme všechny, nebo pár jsem jich tam dal, uh, rohy, křídla, ďábelské znaky, uh, pentagramy. Oka, to je skoro na každém třetím obrázku. Bohužel, jestli je to teda součást popkultury, tak je mi to fakt líto. Tady máme nějakou pyramidku, tady máme pentagramy, oko. Takže jsem chtěl dodat, že. Pokud, by mi něco nevi, pokud bych něco neviděl nebo přeskočil, tak se omlouvám, ale opravdu jsem to sledoval skoro hodinu s tím zastavováním a prostě, co jsem našel, to jsem našel. Pokud tam někdo najde něco jiného, tak budu rád, když mi to pošlete. Každopádně, tohle je první obrázek, který ve mě vyvolal nějaký hm, pocit. Každopádně, ty obrázky jsem viděl jenom jednou. Pak jsem si je uložil a teď se na něj dívám po druhý, takže uvidíme, co se v tom uvidí. E, tady samozřejmě symbolika zla, dobrá, což není zas tak hrozný, ale je to tam také znázorněno asi čtyřikrát nebo pětkrát. E, pak tady máme ďábelské rohy, to je taky velice oblíbená věc, opět zlo, dobro. Vždy, vždycky má tak, za, tak zabarvený oči, že je to až takový strašidelný. Tady je galerie více obrázků, tady vidíme e, křídla, rohy, oko. E, oko, to je opět to samý. Tady velice, velice zajímavý obrázek, j, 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 Ježíš zachraňuje a k tomu vidle, rohy, ocas 666. E, pak tady máme takovou zajímavou malbu, m, oko, m, různé m, symbolika ohně a hoření je tam také, jednou je tam dokonce i i, i, i nakresleno jak pomalinku splane vz, a vlastně schoří. E, takový docela zvláštní. Mimozemšťané pyramida s okem, opět prostě oblíbená věc. Všichni jsou tak tvořiví, že všude kreslí e, pentagramy. E, dále, tedy toto je hvězda. No, pěticí páno. <hým> Pentagram je obráceně. <laughs> tady další rohy, tady něco zvláštního. Tady vidíme růži, sovu, kříž. Prostě to jsou také iluminácké symboly. O tom právě díváme se na to z toho důvodu, že o tom bude jeden z dalších dílů iluminací, který bude o deseti symbolech iluminátů. Tady opět tohle už jsou pentagramy. No, je to prostě hold, každý to napadne. Eh, mimozemšťaní rohy opět, oko, místo, místo obliče, mimozemšťani, opět rohy, číslo jedna, no, oh, nějaká ta ďábelská symbolika, opět trojuhelník, eh, více trojuhelníků, Vera Juná je název písničky, takže to není nic tak extra zvláštního. E, další pentagramy a hlavně ta písnička i pojednává, i, je tam opakované, jedno fráze se tam opakuje a to je I need you the most, tedy potřebuji tě nejvíc, takže pokud je to opět vyznání Justina Bíbraté té Entity nebo mm, Illuminátum, tak samozřejmě e, gratuluji. Tady další jsou už to pentagramy, už jsou obrácené jakoby špatně Uh, ve, jsou to pentagramy a srdíčka, takže baje ještě uh, Další Trouhelník, oko co k tomu víc dodat další rohy tady obrácený kříž že jo? šahá si tady, má tady vidět pindíka a k tomu má ještě obrácený, no proč ne no. tady další pyramida pyramida místo mozku prostě kdo by chtěl, podívejte se třeba, ty obrázky jsou velice zvláštní, já vím, že jsem tomu říká umění nebo lidská kreativita ale prostě ty oči help, no tady pomoc prostě pomoc. E, dalších e, desítky očí, e, i trojúhelníček oko, ho, hodinky ukazují. Hm, asi ne. E, to už by bylo možná vařit z vody. E, každopádně tady další. Tady prostě e, všude je základ vlastně e, pentagram, že jo. Prostě půh, tady máme další, jo, tady jsou zase další jo prostě ne, každý to všude kreslí a asi to má nějaký smysl, další pentagramy tady to možná jako nějaký ještírek, že jo tady e, pyramida pir, pir, s okem e, další trhu, e, oko tady další rohy a fucking kill me. Takže sakra, zabijte mě. Další pyramida s okem. Tady dělá nějaký symboly zvláštní. Jesus save me, Ježíše, zachraň mě. Tady opět otočené kříže většinou. No a to už je vlastně všechno. Tady už je příprava na Matrix. Takže to byl tam takový krátký díl, abyste uh, viděli, co všechno se tam dá skrýt. Jestli to kreslili ty lidi, tak jak říkám, gratuluju, uh, jste pošahaný. No a já teda si nedokážu představit, co bych tam kreslil. Navíc zvláštní je, že všichni kreslí prostě dobře, nebo já nejsi tam zvali nějaký výtvarníky nebo tak, ale každopádně já bych nakreslil, no nevím, jsou, jsou, tam i docela takové urážlivé obrázky, což jakoby značí, třeba je tam, kdo je, kdo je Justin Bieber, nebo je tam vidět, jak provádí felaci, no a prostě mh, asi to kreslili lidi, Uh, věřím tomu, protože ne, nedokážu si představit nějakého pana Ilumináta, který by nakreslil tisíc obrázků, ale určitě si myslím, že tam do toho byly zakomponované různé věci, které uh, v tom videoklipu, jak už uh, jste mohli vidět, tak tam prostě tak prolítávají, jo, že nemáte šanci to poznat a samozřejmě věřím, že to podvědomí to všechno vidí. No. Takže uh, to byl takový krátký minidíl. díl. Jinak Matrix už je všechno je napsáno, všechno je připraveno, stačí to jen natočit, se stříhat, takže věřím, že příští týden, tento týden, už bude nový díl Matrixu, kde tedy budou z velice zajímavé věci, fakta a hlavně NIO není ten vyvolený. A to je to, na co byste se měli těšit, protože to je velice zajímavá teorie, která dokazuje, že i po 18 nebo 17 letech nás metrix dokáže stále šokovat. Takže mějte se krásně, Ondřej Demebroš, svobodný vysílač CZ, kapky moře CZ, mějte se krásně a příště zase na viděnou.